Takže další úroveň je jeřáb. V pořádku? Jo. Dobře. Tak, já furt padám a teď vám ukážu, co ten jeřáb ve švihadlovém světě znamená. Hodím si takhle švihadlo. Můžete tak. A chytím si ho. Přitáhnu si ho a chytím. Můžete vyzkoušet. Přesně na tohle si musíš dávat pozor. Pozor, když ho přitáhneš moc rychle, může se stát i tady toto. Pozor. Hej, dobře, ty si to zkoušej. Vanesko, tak pojď teďka zkusit jeřába úroveň číslo 1. Tvůj pokus. Výborně. Vlastně už to máš, to bylo celkem jednoduchý, že jo? Super. Tak teďka zkusíme rovnou skočit na úroveň číslo 2 a to je, že když si to právě přitáhneš a švihadlo ti pojede, tak chytíš přímo rukojeť. Jo? Vanesko? Těsně? Není to úplně tak jednoduché? Hej, kousek. Vanesko? Jaj. Kousek, ale musím říct, že hej, na to jde. Jo, výborně. Dobře. Jste připraveni na úroveň číslo 3? Jo. Ta je celkem těžká a zkombinujeme si to se šermířem. Dám si švihadlo na zem a teď pozor. Vemu, chytím a jdu do šermíře. Takhle to už je taková kombinace. Zkuste to teďka vy, je to docela těžký. To vypadá fakt dobře. Ale za tu nálepku to stojí. Já jsem se nedíval, takže to asi neplatilo. Ukáž ještě jednou. Tak. Dobře. Na, tak podíváme se ještě na něco. Ještě dva pokusy, prosím. Těsně, to ještě, hej, ještě ne, ale teď to dáš, pojď. No, krásný, tohle bylo moc pěkný, musím tleskat.